tapat dneska. Tapuj. Tapuj. Pojď, to dám. Pojď. 93. Tak teď já. Tak tapuj. Filo, chceš si dát pak obletu? Jo, No, to vypadá tak. já teď klikám dvouma a to musíš takhle. Pojď tapuj. No, to je. Tapuj. Tak, teď jdeš ty. Odvetu chci. Tak, Tapuj. Dvouma takhle. Pojď. Ty tapuješ rychle. Pojď, tapuj. Pojď. A zás. Ne, dej si znova. Tak to ne. Musíš. Tapuj. A netapuj dvakrát vždycky. Pojď, tapuj. Musíš se střídat. Pojď, musíš se střídat. Pojď, ne, pojď. Jo, 120. Ale nepředehnal mě se. Ale Jo? jsi dobrý. Ne, já jsem měl 130. Ne. Jo. Tak napište do komentářů. Napiš tak.